Míša Byčanová dominovala finálem závodu na 400 metrů překážek. Míšo, pro vás to byl třetí start ve čtyřech dnech, tak jak moc náročné bylo ještě vůbec sebrat ty síly? No prostě člověk se necítil úplně nejlíp, ale snažil jsem si to nepřipouštět a prostě běžet. Jak byste popsala ten průběh toho závodu, jak vám třeba vycházelo rytmicky? No, šla jsem to tak trochu na jistotu, že jsem přidala krok dřív, než říkala trenérka. Ale jinak mi to vycházelo jako dobře, tím jak už jsem unavená, tak jsem se tam pěkně vešla. Vy jste byla letos podle času hlavní favoritkou závodu, tak věřila jste si na to vítězství, nebo jste tam měla nějakou soupeřku, které jste se třeba obávala? No určitě jsem se jako říkala, že může každá běžet dobře, navíc na těch překážkách jsem může stát cokoliv, zvlášť mě. Takže jsem s tím jako nějak nepočítala nebo tak. Tak gratulujeme. Děkuju moc.